Nazdar, já jsem Honza a vás je tady už 10 000. Dneska bych vám chtěl ukázat, co všechno předcházelo tomhle momentu z mýho pohledu fotografa, youtubera. Dřív, než vám ale pustím zbytek tohohle videa, tak bych vám všem, kdo tu jste, kdo na mě koukáte, kdo občas napíšete nějaký komentáře, kdo jste dali odebírat, tak vám všem bych chtěl poděkovat, protože možná, že z vašeho pohledu, jako z pohledu lidstva, to je malý kruček, ale z mýho pohledu, z pohledu youtubera, toho tvůrce, kdo tady se snaží něco natáčet, tak 10 000 je fakt obří číslo, protože vždycky, když si představím 10 000 lidí, já to skoro ani nedokážu, to je obří masa. Takže já se vám všem klaním a rád bych si společně s váma, co na tohle koukáte, připomenul cestu, která jsem vedla. Jenom teda ještě rychlý info, začínal jsem, jestli si vzpomínáte na GoPro, který jsem si koupil, abych se vlezl do záběru, a tohle GoPro se asi po měsíci rozbilo, že přestal fungovat zvuk, ale to nebylo to nejhorší, protože když jsem se na to díval, tak nejvíce rozbitý jsem byl asi já, protože tenkrát jsem si připadal jako starý, šedivý, nešikovný kluk, který se bál lidí a kamery a mikrofonu, stejně jako teď, jako pořád a vůbec no. A už nevím, jak dlouho jsem se přemlouval k tomu, abych natočil první video, ale nakonec jsem ho nějak natočil, nějak jsem to problekotal ve stresu, nějaký zmatky a kraviny a potom se to rozjelo. No a určitě si všimnete, že můj největší problém vůbec byl vždycky začít nějaký video a přesně proto sem nedávám žádný bloopers nebo nějaký nepovedený scény, ale dávám sem začátky videí, které teď uvidíte, protože tam se nejlíp ukazuje, jak jsem se změnil z rosničky Honzy, který vždycky hlásil na začátku čas a počasí, na toho Honzu, který tady před vama sedí teď. Tak se na to pojďte se mnou podívat. Nazdar, já jsem Honza. Většina z vás mě asi zná jako fotografa, někteří jako hudebníka, někteří jako zvukaře. A to úplně nesejte. Někteří z vás mě neznají vůbec. Třeba se to změní. Nazdar, já jsem Honza. Tohle je začátek seriálu o upravování fotek. Nazdar, já jsem Honza. Vítejte u dalšího dílu seriálu o zpracování fotek. Nevím, jestli to máte stejně, ale já vždycky, když se sprchuju, tak dostávám spoustu nápadů, který si ale nemám kam zapsat. Jaký matný. Tohle je moje oblíbené místo, kde dneska budeme řešit nějaký biznis, toho vás ušetřím. A krom jiného... Ah! Je ozvěna. Ahoj, já jsem Barča a něco bych vám chtěla říct. Nevím, jak se to stalo, ale jsem nachlazený. Já přeháním. Já nechci být na vlubu takové vole. Vlav? Ale můj. Dobré ráno, dneska je neděle. Jo, byla neděle a tohle musím předebovat. Já už jsem si myslel, že to moje GoPro je úplně v pohodě, ale leda hovna. Dneska byl hodně krutý den. Nazdar. Tyjo, jestli se vždycky na něco těším celou zimu, tak na to až. Bude takhle hezky a až si budu vytáhnout bubny. Vrátil se zpátky, pořád nevíte kdo a já už to vím a doufám, že... To mě poser, ani jsem se nenadál a už měsíc nahrávám videa na YouTube. Nazdar, tady Honza, jsem tady s dalším dílem seriálu o upravách fotek. Kolikátý dneska je 19. dubna, jde to za dveřma, padá sníh. Parčeška pro saně, ty vole. Ahoj, dneska je sobota, jo? Je sobota, ty máš? Kuba má falsy. Dneska je sobota a Kuba má falsy
Prší, je 8 stupňů, není vůbec hezky a my jdeme stěhovat věci z našich chat, protože na našich chatách je strašně moc bordelu a nás už to začalo srat. Nazdar, dneska to bylo trochu jiný video než obvykle, protože jsem si říkal, že nemá smysl pořád natáčet jenom vlogy, abyste nemuseli každý den koukat na to, co dělám, protože toho momentálně moc nedělám. Než začnu tohle další video o mých bubenických začátcích, tak jestli se vám tohle video bude líbit, tak ho nazdílejte. To jsem já, když zavřu oči. Stačí mi dvě trička, jedny kalhoty, košile, kafe. Nazdar, tohle je další vlog. Jo, další vlog. Dlouho jsem nenatáčel žádný vlog, takže teď natáčím vlog. Dobrý ráno. Teď je 1 hodina odpoledne a je úterý a čtvrtek. Jestli něco miluju, tak bousky. A dneska... Nazdar, je to úplně divný, ale většina mých vlogů teď začíná v autě. Nazdar, já jsem Honza a vítejte na focení s Honzou. Nazdar, nazdar. Tohle je moje první video pro rok 2018 a bude to o tom, co jsem si naplánoval pro tenhle rok. Nazdar, nazdar. Pořád se potkávám s lidmi, kteří dělají sami na sebe a horko těžko se uživí, protože se bojí říct o normální prachy za svou práci. Nazdar, já jsem Honza, dneska vám ukážu, jak ukládat fotky. Nazdar, dobrý ráno, já jsem Honza, tam to vzadu je Kuba, tam to tmavý vzadu někde, tam to, jo, jo. Každopádně mi jeden fotit standu ze Standa Show. Nazdar, já jsem Honza a tohle je další rychlo tutoriál Photoshopu. Ahoj, já jsem Honzík. Já jsem Kamilka. A tamto za náma, to je naše dodávka lásky. Zdar. Kouřím, jsem z Barčovenku. A Facebook mi teď poslal upozornění, že už to je rok, co jsem natočil a vydal nějaký první vlog, tak z toho mám strašnou radost, že už to je rok a zároveň si říkám, tyjo, proč jsem v létě přestal? Nazdar, já jsem Honza, jsem strašně daleko od kamery a je to hrozně divný. Nazdar, já jsem Honza. To bylo divný. Dneska je 1. března. Začíná můj měsíc, kdy nesladím. To jsou strašné zmatky. Čau. Jsem rád, že jste přišli a považujte tohle za první oficiální stream na mém kanále. Zdravě, já jsem Honza, dneska jsem se rozhodl, že budu spontánní, a tak jsem dlouho hledal někoho spontánního, vlastně to trvalo přesně jednu zprávu, napsal jsem Elišce, Eliško, pojď fotit, Eliška napsala, dítě, vole, 5 hodin, ale půjdem. Tak jsem se vyděsil, že někdo taky spontánní, stejně jako já, a teď už jsme spolu, ahoj. Nazdar, já jsem Honza, dneska je čtvrtek, je to pravda, je čtvrtek? Jo. Dobrý, nazdar, já jsem Honza, dneska je čtvrtek. Nazdar, nazdar. Hej, to je hustý, dneska je hokej, teď jsem to zjistil. A my jsme tady se Zuzkou, ahoj Zuzi. Ahoj. Čau, čau. Ahoj, dneska si řekneme něco o tom, jak si digitálně udělat polaroidovku.
Nazdar, já jsem Honza, tohle je můj foťák. Dneska vám společně ukážeme, jak fotit na manuál. Vysvětlím vám, co je čas, co je clona, co je ISO a takové ty věci okolo, které jsou důležité. Tak se na to pojďte podívat. Nazdar, já jsem Honza, jsem na stromě. Dneska, až slezu, pokud nespadnu, tak si popovídáme o tom, jak správně ostřit se zrcadlovkou. Nazdar, já jsem Honza, dneska tady mám Kubu, ten mi pomáhá. A mám tady Domču, to je naše modelka dneska. A je to úplně hustý, protože dneska to bude video hlavně o tom, jak fotit glamour. Jdem fotit glamour vůbec? Nazdar, já jsem Honza, dneska je neděle a já vám ukážu, čím jezdím, protože je neděle a já jsem si říkal, co dneska budu natáčet. Nazdar, já jsem Honza, tamto je Barča a Barča bych chtěla jít ven, ale teď nemůžeme, protože já budu natáčet video a dneska to je video, jak už víte, o mých top 5 zahraničních fotografech. Nazdar, já jsem Honza, tohle je můj workshop o focení lidí a o focení glamour. Nazdar, já jsem Honza a dneska to bude video o tom, jak si najít správné lokace na focení. Nazdar, já jsem Honza a dneska se vám pokusím prodat tuhle kameru od firmy Blackmagic. Nazdar, já jsem Honza a dneska natáčíme video s focení tady s těmahle dvěma kočkama. Nazdar, já jsem Honza a dneska to bude takový krátký video. Já jsem si půjčil od Viktora z fotory.cz tady tenhle objektiv. 105 od Sigmy, 1/4. Je to dělek prase, nemůžu to uníst. Nazdar, já jsem vám spadl. Já jsem Honza a dneska vám řeknu něco o mojí první instantní lásce. Nazdar, já jsem Honza a jsem debil, protože jsem si rozbil telefon. Nazdar, já jsem Honza a dneska to bude úplně hustý, protože jsme v tomhle krásném lese. Nazdar, já jsem Honza a dneska bych si s váma rád popovídal o tom, jak zhánět modelky. Nazdar, já jsem Honza a tohle, to je Z7, nová bezzrcadlovka od Nikonu. Nazdar, já jsem Honza a tohle je X-T3, nový zařízení od Fuji. Já to dneska budu testovat, akorát popravdě tohle nebude úplně recenze, protože já nejsem žádný recenzent. Nazdar, já jsem Honza, tohle je Eliška a tohle je Fuji X-T3 a to je asi to, co vás zajímá. A my dneska budeme testovat, jaká je. Nazdar, já jsem Honza, tohle je Canon EOS R. Nazdar, já jsem Honza a dneska to bude trošku jiný. Já natáčím na iPhone. Nazdar, já jsem Honza. Dneska je pondělí, asi tak 1 hodina, takže dobré ráno všem, kdo právě vstáváte. Bude se dnes fotit nebo jenom vrtat? Dneska se bude jenom vrtat. Nazdar, já jsem Honza a tohle je první video roku 2019 a já bych se ještě chtěl vrátit k tomu předchozímu roku a trochu popovídat o tom, co se mi povedlo a nepovedlo, tak se do toho pojďme pustit. Nazdar, já jsem Honza, dneska je středa, je pěkná zima a já mám od včerejška půjčený Nikon Z6. Teď se díváte na video ze Z6. Nazdar, já jsem Honza a dneska bych chtěl, abychom si popovídali o nějakých základech, co se natáčení videa týče. Nazdar, já jsem Honza, tohle je Kuba. Ahoj. A dneska vám povykládáme o tom, jak stabilizovat video. Nazdar, já jsem Honza a tohle považuji tě za nějaký první díl z minisérie o tom, jak kupujeme Ameriku. Nazdar, vítejte u dalšího videa. Tohle je druhý díl z miniseriálu o tom, jak nakupujeme Ameriku. Nazdar, já jsem Honza. Tohle je třetí díl, aspoň doufám, o tom, jak nakupujeme Ameriku. Nazdar lidi, tohle je čtvrtý díl z miniserie o tom, jak nakupujeme Ameriku. Nazdar, já jsem Honza a tohle je další díl z miniserie o tom, jak kupujeme Ameriku. Nazdar lidi, já jsem Honza a to za mnou, to je moje dodávka. Tohle je papír, kde mám napsané všechny ty ceny, abych vám mohl říct, kolik to všechno stálo. Nazdar, já jsem Honza, tohle je další video. Podívejte se na naše oteklý ksichty, je ráno. Nazdar, já jsem Honza a dneska si popovídáme o tom, co je v tomhle černém pytlíku. Nazdar, já jsem Honza a tamto, to je hrabinka Gabriela. Nazdar, já jsem Honza a tohle je Kubajs. Čus. Čus. A my dneska budeme fotit auta. Nazdar, já jsem Honza a tohle je Honza. Já jsem Honza. Já jsem Honza. Nazdar, já jsem Honza, dneska jsme na dalším focení. Tohle je Kačka a tohle je Kuba. A dneska fotíme tady v tom bytě v Brně. Nazdar, já jsem Honza. Vítejte u nového videa a dneska si budeme povídat o tom, jak se uživit s foťákem v ruce, jak se uživit fotkou.
Nazdar, já jsem Honza a tohle je Barča a vítejte u nového videa z miniserie o tom, jak se živit focením. Nazdar, já jsem Honza a tohle je třetí díl z miniserie o tom, jak se živit focením, respektive jak se uživit focením. Nazdar, já jsem Honza a dneska vám ukážu a popovídám o tom, čím vlastně s bráchou natáčíme naše videa. Nazdar, já jsem Honza a vy vítejte u úplně nového videa, ve kterém se vám pokusím ukázat a zprostředkovat moje dojmy z tohohle nového gimbalu od firmy Feutec. Nazdar, vítejte u nového videa. Dneska, jak jste nejspíš poznali už z názvu, tak vám ukážu svou pracovnu, moje streamovací studio nebo můj pokojíček, jak tomu chcete říkat. Nazdar, já jsem Honza a vítejte u nového videa. Dneska si sáhneme do audio světa, do světa zvuku. Nazdar, já jsem Honza a vítejte u nového videa. Dneska vás beru na exkurzi do míst, kam běžně nechodím, mimo mou komfortní zónu. Mimo mou komfortní zónu si myslím, že vás beru pokaždé, ale zároveň přesně to je asi důvod, proč natáčím videa, protože mě baví překonávat tyhle svoje strachy. Strachy z toho, jestli to někoho vůbec bude bavit, jestli se na to někdo bude chtít dívat a jestli dostanu hejt, když něco neřeknu nebo když něco zapomenu v nějakém videu zmínit a podobně. Když mi dáte do komentářů vědět, od kdy se na mě koukáte, nebo který video si pamatujete jako první, co jste tu viděli, tak budu šťastný jako blecha. A samozřejmě ty palce a ty odběry, to tam poklikejte dole, protože to je to, o co tady běží. Přemýšlel jsem ještě o tom, že bych udělal livestream, kde bychom se společně podívali na všechny moje staré videa, protože si myslím, že to za to stojí. Tak mi dejte nahoře v anketě, nevím na které straně to bude, vědět, jestli by vás to bavilo. Pro dnešek to je všechno, díky moc, že jste se koukali, já jdu pokračovat zase v natáčení těch věcí, od kterých jsem si na chvilku odskočil, abych vám mohl ukázat tady tohle video. Vy se opatrujte a já se na vás těším zase příště. Tak čus.